Vidíš, jsme na řepce v Rožce u Trnova, blízko Uzasu. Vidíte, je to tady divoký. Tam je další kombajn, tak doufám, že budou záběry z kombajnu, anebo z traktory. Tak mějte si. Adéla je taky někde na dovolené, že jo? Jo, jsou s Míšou to. Někde nejsou, člověče, myslím si na Slovensku. Na Slovensku, v nějakém ráji. Že tady nebě.
běhají prasata? Zatím ne, třeba v tom nějaký budou, těžko říct. Jak tady byla ta srnka, tak